rád mezi ně. Mezi koho? Mezi cigany. A kde jsou? Protože se rodí jak myši. Na je nic potřeba je zabít? Je. Víte, co měl zrobit Hitler? Židy nechat a cigany postřílat. Jmenuji se Tomáš Kratochvíl a rozhodl jsem se žít v romském getu. Tady v tomhle domě prej někdo nabízí bydlení. Tohle je Jarda Gaži, můj nový pan domácí. Tu budeš mít jak ve zlatě. Jeho žena Margita. Ale my taky mluvíme česky a nikdo nás jako nebere, že bychom patřili do český nějaký skupiny lidí. Myslíš, že cigáni kradou víc než Češi? Češi kradou víc. Kolik kradou v parlamentu? No proč parlament nejdou napadat s flaškama, zabíjet a tak dále? V Ústeckém kraji jsou podle odborníků desítky lokalit s velkým sociálním napětím. Tato situace těch Romů se posledních 20 let zhoršuje. Stojíme teď na nějaký hraně propasti a je za 5 minut 12. Kdybych měl říct osobně, je to láska k vlasti. Nacionalismus. Jsme utlačovaný. Kdo? Ne, my? Češi. Bílí. Berou vyšší dávky třeba než my. Je úplná svoloč. Černé huby. Proč ty lidi aspoň povstanou a vyvraždí je všechny? Takže teď je potřeba něco udělat. Já bych si chtěl s někým pobavit. Já bych chtěl interview s někým.